Po několika dnech jsme znovu na chvíli opustili chorvatské území a ještě jednou navštívili sousední Bosnu. Naším cílem bylo město Mostar, ale cestou jsme se ještě zastavili v městečku Počitelj. To patřilo mezi 15. a 19. stoletím Osmanské říši a odpovídá tomu i místní architektura, doplněná o středověkou pevnost. Kromě toho nás tu zaujaly suvenýry, hlavně tyhle náušnice s bývalým tureckým prezidentem Atatürkem. Že já je tam nechala. Life is happy, but it's so insane. We must miss.